Druhý den mě chytá solidní bouřka. Naštěstí už jedu kolem dřevěného kostelíka v obci Guty, u kterého je luxusní přístřešek. Pobyl jsem si tam hodinu a pak už vcelku rychle přejel do Třince do bezobalového obchodu Třinec bez obalu, který teda bohužel ke konci listopadu 23 skončil. Vždycky dostává takovýhle přístřešky. Vždycky v lese, když chci je, tak hledám, kde bych přespal, pod co se schoval, a tady takovýhle monster přístřešek, takovej overkill. Teda ten závěr republiky je takovej slabší. Cesta z Třince je utrpení. Silnice jsou velké a je docela provoz. Ale touha dokončit Jelenův přejezd republiky mě táhne dál.